Za mě Šáša, Jakub Přešínka, jednoznačně. Všude se mu bály kopačky a jednoznačně on. Mě si prvenstvo dělí taktě Šašinka s Vaškom, s Golmanem. Bordel všade. Tyhle, ten ti dá až ti to poslechne. Susak, jednoznačně. Martin Sus. Tak to taky nemůžeme předjít daleko. Graneš. Granešný Azevedo. Granešný Azevedo. Denis Granešný, 100%. Granešný. Granečný. Já bych podal, že Carlos. Já, asi já. Sprche, všade. Já doufám. Já. To bych řekl, že asi rozdělený, že nás je tam víc, no. Který se o to stará, nejde říct jednoho. No býval to tady Hlína, ale teď... Že je to trošku zostřihnuté. Prostředek na vlasti, tak už je to dobrý. Už to dorostlo, tak... No, může být, že já asi. To bych taky řekl, Lína. Má rád takový světelný barvy hodně, takže... A to je také pestré, ale nějaký modný typ. Carlos, mají v sobě tady ty typy, takže... Já nerozumím, ale... Největší manekin, jednoznačně. No a teď hrdinové, řekněte vášu. Shindy. Shindy a myslím, jeho Shindy ponožky hodně. Pod kolena, to je jakoby evergreen náš tady. Bychom to měli vypálit hnedka, neměli bychom přemýšlet. Já si myslím, že Carlos dost trénuje. No, asi Carlos. Carlos, jednoznačně. Tam jiná odpověď nie je. Asi šikny. Asi všichni, ale Tomáš Mičel a ten už automaticky karimatky, spacáky a zalehne do uličky a nevíte o něm. Asi tady Hlína s Rubasem, s Robertem Hrubým. A Barry. Podle mě to je Kubo Šašinka. Ten je fakt nepříjemný. Čisto laktě. Ale on o tom ani neví. On o tom ani neví, to je nejhorší. Tak to nemusíme ani říkat, ne? Brazilec. Brazilec malý, no. A Denis Granečný se mu taky snaží pěkně sekundovat.